Vítejte u dalšího videa. Dnes si spolu otevřeme takový, dá se říct, trochu retro hokejový boxík od Paníny a to Zinit Hobbybox, ročník, máme zde napsaný 10, 11, nebo teda 2010, 2011, což tady máme celý Hobbybox, je to opravdu velký box, ale uvnitř budeme mít, dá se říct, pár kartiček, budeme mít 10 balíčků po pěti kartách a docela dost zajímavý tady tenhle ten produkt je především v tom, že tady z boku máme napsaný Do You Dare to Tear, takže odvážíme se vlastně, kdyby otevřít tady ten box, nebo asi roztrhat, do... Amazing, pravděpodobně, a card with a card returns, což je zkrátka myšleno, že tady tenhle který, jako by série Zinit vycházela v 90. letech a potom se paníny rozhodli, že obnovil tuto sérii, tedy v roce 2010. Samozřejmě pak přišli o práva na NHL, získali to jenom upper takže paníny už přestali vydávat tyto kartičky. Každopádně Zinit stále vychází, ale v NFL, v americkém fotbalu, tuším, že v basketbal tam vůbec nejsou ani v dalších, jako kdybyž to teďka speciálka dá se říct pro NFL, a jinak teda celkově nás bude třeba 50 kartiček, ale bude tady i jeden takzvaný box topper, neboli oversight velká kartička, která bude v balíčku, tu si necháme nakonec. A bohužel tady tuhle kartičku budeme muset poničit, roztrhnout, protože uvnitř by se měl skrývat jeden hit nějaká menší kartička, takže uvidíme, kdo tam bude, každopádně mám už tady na chystaný nůžky, takže kartičku nejspíš zvrchu nějak opatrně roztřihneme a vevnitř bude nějaký jeden hit. Jinak samozřejmě je tady hromada zajímavých kartiček, měly by tady být tři hity, z toho by měla být minimálně jedna podepsaná, ale můžou být všechny klidně všechny tři podepsané. Máme tady klasický autograf ruky, který by měl být 25, pak jsou nějaký SP, Red Hat, White Hat paralelky, myslím, že bys měli mít v průměru jednu na boxu Red Hat, potom nějaký Epix materiál a tak dál. Potom můžou být i další nějaký double, materiál, triple materiál, to jsou takový speciální kartičky z jednoho týmu by to mělo být, myslím, že nějakou jsem mají měl z Detroitu Red Wings, nemusí být vůbec žádná jersey na tam a můžou být všichni tři hráči, můžou mít kousek dresu, což vypadá moc pěkně. Pak jste docela zajímavý, Your Truly, Autographs, zajímavý, moc pěkný, podpisovky takový čistý, celkově bych řekl, že tady ten se je docela čistý, jako docela pěkně ty kartičky a co je určitě zajímavé, že tady jsou podepsané je tady šance na podepsané National Treasures nováčkovské kartičky, což momentálně v NBA a myslím, že i v NFL vychází a to jsou jako super drahé kartičky, dá se říct i ten box a se vším všudy, takže toto je jako by jeden z mála produktů, kde můžete vytáhnout tady ty National Treasures, co se týče NHL a hokeje, takže tak kdyby se povedla, tak by to bylo super. Pak tady bude ještě jedna speciální taková jako by kartička, kartonek, kdy budeme mít checklist, tak si můžeme kolo nějaký hráče. Samozřejmě nováčci jsou tady, PK Subban, uh, Tyler Seguin, myslím, že tady je Taylor Hall, Sergej Bobrovský, ještě nějaký další, všechno si ještě tak představíme, tak pojďme se na to konou dovnitř. Taková další zajímavost, že to je vlastně klasická krabička, že vlastně jenom vysunu nahoru a máme vlastně jako klasický víko. Uh, výko. Tak, pak tady máme checklist, takže co tady máme, něco zajímavého, nováčci, koho tady máme za zajímavé nováčky, například zajímavé jméno je tady Nazrem Kadry, Potom tady máme třeba nějaký podepsaný nováčky, kde tady můžeme najít třeba Matsu Cukarello, skvělý hráč, Tomáš Tatar, něco pro slovenské sběratele a dá se říct i pro nás, pro Čechy, taky superový hráč, Jack Markström, zajímavý brankář, je tady docela dost z těch zajímavých hráčů, pak máme nějaký autograf SP, tak máme Tyler Segin, Cam Fowler, Jordan Eberly, Sergej Bobrovský, Taylor Hall, uh, Jeff Skinner, zkrátka hráči, co toho docela dost odehráli, Shattenkirk, PK Suben a ještě další. Takže to je docela zajímavé. Potom tady máme třeba i ty National Treasures. Bude muset otočit. Jo, to máme tady National Treasures, takže víceméně taky můžete se mrknout. No, to tady tak nechám, že se můžete stopnout a podívat se. Takže tady máme celý checklist, co tady můžete najít. A poměrně docela zajímavý nováčci. Takže tady mám checklist. Já tady bokem a pak máme tady ten jeden teda box topper. takže velká kartička a vnitř bude jedna malá, tak to bych nechal nakonec, protože tam by měl být ten náš hit nějaký. a pak balíčky, takže to si dáme tady někde bokem. Tak a pojďme na to, takže první balíček. Tak, v každém balíčku by měl být kartonek nebo nějaký hit, uvidíme. Kary Lechtonen, Rick Nash, to byly asi kartičky z to by měly být podle mě řadovky. A můžu tady být teda ještě i legendy, Jeff Carter. A Patrick Marlow, takhle vypadá kartičky zaru. říkám je pěkný, čistý design. Pak tady máme, dobrý kartonek, to už cítím, pocitově, na to šáhnu. A pak máme nějakou insertku pravděpodobně. Obrácená a to je. Mark stál na Gifted Grinders. takže pěkný, dá se říct, nějaký tvrdáci, grindři. Že Mark stál u Jeden z stál co hráli v NHL. Takže Mark stál. Tak, další balíček. Tak, tady máme Dustin Bufflin. Alex Ovečkin, pak vyzval z kartičky ze zadu. Vojtek e, Volsky. Dál pak Kerry Price. Pak bude kartonek. A další kartičku máme. Brankář. A to je Henry Lundqvist, A to je Crease is the word. Takže Máme insertku golmanskou, Henrik Lundqvist, legendární golman, takové trošku foilovější kartičce, že to zohnut tak to vidět líp, to k tomu není. Trošku foila z NIT, takže Chris is the word, Henrik Lundqvist, takže druhá insertka. Tak pokračujeme dál. Tak tady máme Simon Varalamov, Taket Keat, potom zezadu New York Islanders, John Tavares, to je, myslím jeho druhý ročník, myslím, že jo, 0910 byla jeho nováčkovská. Pak tady máme Patrick Sharp. Dál bude kartonek. Finální kartička. New York Rangers a to je legenda. Rod Gilbert. Pěkný. Až tady máme legendu. 18 sezon v NHL. 1021 bodů. Skoro bod na zápas. Pěkný. Takže z New Yorku Rangers legenda. Tak další balíček. Tady máme Claude Giroux. Zech Perizí, Zezadu zadu otočený Sydney Crosby. Tady ještě máme Henry Lundqvist. Ale kartonek a hit máme, že by pět legenda. Je to tak? Dave Schultz z Felky. Dave Schultz, 535 utkání, 200 bodů, hodně trestných minut, takže by řekl bych nějaký bitkař, hodně velký. Takže Dave Schultz z Felky. Tak další blíček. Tady máme Hendrik Zettenberg. Dále otučený Theo Pickham. Zde kartičku zezadu. V Philadelphia Mike Richards, ještě jako kapitán. Dále James Višněvský. Tak o toho mě nepřijde. Tohle nebude kartonek, tam budeme mít asi nějaký hit. Pak tady máme ještě Dougie Gilmour, takže opět legenda. Pak tady máme nejspíš nějaký hit. Nevím, jestli není kartička náhodou otočená. Asi ne, ale bude zůru nohama. Ne. Tak to máme tu naši trojčku. Tak to právě by být i jersey, protože kartička je tlustší. Tak uvidíme, koho máme. To je z Buffalo. A máme jednu jersey. A tu máme Mosaics. A máme Jason Pominvil, kousek dresu, pak ještě Drew Stafford a Thomas Venek. Takže máme jako kdyby jednu jersey, kousek dresu, ale můžou být všechny tři, jako kdyby jsou jako různé verze. Takže ještě máme všechny tři hráče. Takže tu máme Mozaik, inzertní jersey kartičku, takže je z Buffalo, takže je náš první hit. Tak a pokročím dál. Tam máme Brent Burns, ještě za Minnesota. A to je Cam Neely na Red Hat, pěkný, to tu máme paralelku. Červenou, takže Cam Neely. Já bych teda vzal ještě kartičky z to budou řadovky, máme z Caroliny. UC Jokinen. Dále pak z Chicago Patrick Kane taky myslím, jo, druhá nebo třetí sezona, třetí, bude myslím 0,7. Pak tady máme kartonek. A v finální kartičku máme, dá se říct, nějakou červenou, bude obráceně. A to je ruky roll call. Tady máme Tomáš Tatar, pěkný, to je na nováčkovské, tady to je foilové kartičce, trošku hůřte na té kamře. Tomáš Tatar, ruky roll call. Takže tady ho máme, super, na nováčkovské, ale výborný hráč. Takže to máš Tatar. Rookie roll call. Tak, další balíček. Tady máme Shea Weber. Dále Simon Gagné. Zezadu Dallas Brett Richards. máme ještě řadovku kapitán Andrew Lett z Atlanty ještě. Máme kartonek a finální kartička bude opět asi legenda z Coloréda. Joe Sekik, pěkný. Joe Sekik na legendě 1378 tkání, 1640 na bodu, no prostě výborný hráč, česká kariéra. Ještě už kapitán Koloréda. Tak, máme tady ještě tři balíčky a pak půjdeme na tu velkou kartičku, nebo větší balíček. A tady je Chris Leteng. Pak tady máme podpisovku, tak nevím, jestli už jsem to trochu neprozradil. Tak tady máme Milan Lučič. Pak tady je Niklas Lindström. Bude kartónek, pak ještě na kartička ze Zaru, tak to bych asi vzal nejdřív. A to je teda klasická verze, jako by základní. A to je Eric Tangardi, Jordan Stahl a Evgeni Malkin. na Mosaics, Pittsburgh Penguins. Takže to ještě úplně základní kartička, insertní, dá se říct. A pak můžete mít teda ty jersey 1, 2 nebo 3. A podepsaná kartička, tak ho tu máme. Z Calgary. J. Mister, tak to není špatný. J. Bowmistr, obránce, ofenzivní. Pamatuji, že ho draftoval Florida, něco tam odehrál za Floridu, pak šel do Calgary. Jsme s tím neměli ještě možná nějakou zastávku, ale pěkný čistá kartička. A to jsou ty Yours Truly. Krásný čistý design. Trošku mi to připomíná Future Watch, ale samozřejmě to není nováčkovská kartička, protože on byl dlouho na Floridě. Ale určitě zajímavý obránce. Tak dáme si rostlý vidě, pecka, takže popisovka. A pojďme dál. Tak, před poslední maličku máme polstastný Steven Stemkos. Zezeru máme Niklas Beckstrem a změny jsou Mikko kapitána pak tady máme kartónek a finální kartička bude otočená Dopravdu opět na Legendu z Chicago a to je Darren Pank. Darren Pank 81 utkání, tak ten toho teda moc neodchytal tři sezony takže byl All Star rookie nebo All rookie First Team 1987-88 Zajímavý, že měl 6 asistencí, ale teda vypadá to, že jste je celá jeho kariéra 81 utkání, tak to teda není moc. Takže Darren Pank. Tak jdeme na finální balíček, a ještě půjdeme na ten velký. Tak, tady máme Jason Spezza z Ottawy. Derek Brassard. Máme Floridu, Stephen Weiss. Kilgary, Tim Jackman. Pak tady máme, řekl bych nějakou tlustší kartičku, nějaký hit, takže to si necháme pak. Tady máme J.P. Anderson na Nováčkovské. J.P. Anderson, to bude Nováčkovská, to bude asi limitovaná. Bych nech... nerad prosadil tu vzadu, co to máme. A to je limit z 999, takže 133, takže jsem je Sharks. A v finální kartičku jsme možná by mohli vidět New York Islanders, bude nejspíš Jersey, a je to Winter Warriors. A máme tady Michael Grabner, pak to je zajímavý hráč. Michael Grabner, pěkná Jersey, je limitovaná z 50, takže to proč bude peč? Je to kdyby jako prime, no, dá se říct jako by vyšívka, peč. Takže tady mám pěkný prime a dobrý limit, 3 z 50. To se povedlo. Michal Gramner, taky hráč, který odehrál v NHL docela dost utkání. To je super, už žádný nějaký nounem, který by hrál jenom na farmě nebo tak. Takže pecka, takže pěkný prime, dvoj barevný. Michal Gramner, takže limitku, pěkný prime, do slívy. Takže naše tři hity, dá se říct, jersey, prime a podpisovka. Tak to jsou pak zvědavé, co teda budeme mít tady uvnitř této kartičky, tak pojďme to otevřít. Tak, koho tady budeme mít? A je to... Brian Leach, takže legendární obránce Boston Bruins, tak jenom pro srovnání, jak je velká kartička a je to vlastně klasická kartička a uvnitř je teda ještě jedna kartička. Teď si teda říkám, jestli to bude teda podpisovka nebo něco, jestli to nebude třeba jenom obyčejná insertka nebo něco, uvidíme. Každopádně cítím, že tam opravdu něco je, tak nějak to zvrchu vrchu zestřihnu. bohužel jako strašně nedá to jako kdyby poničuju, protože vypadá to fakt jako pěkně, ale uvidíme, co bude uvnitř teda. Tak, zkoušel jsem odstřinout ten vršek, ale ono se tam prostě nedá dostat, to bude někde hlouběji, takže musím to bohužel utrhnout celý. Protože špatně se do toho dostává a uvnitř tam máme jednu kartičku, tak já to celý tady budu muset utrhnout, bohužel, no. Je trošičku takový nedomyšlený, nebo je to prostě zkrátka tak udělaný. A vevnitř máme teda jednu kartičku a to je... Brian Little na Epix, takže centr nevím, jestli byla Nováčkovská, Brian Little taky něco málo odehrál a teda škoda, že nebyla prepsaná, to by bylo určitě super. A každopádně pěkný insert, takže foilový center Brian Little na Epix z Atlanty. A tady máte, to byl Hobby Box Panini Zenit ročník 2010-2011. V tom boxu se napovedlo několik řadových kartiček, plus tady nováčkovská kartička Anderson, to je limitovaná z 999. Pak jsme tady měli naše nějaké hity, měli jsme tady legendy a na nich Gilmour, Schulz, Gilbert, Sekik, Pank. Pak jsme měli jednu insertku Gifted Grinders a to je Mark Stahl. Pak jsme měli tady trojičku, na tady to Mosex, a to je Tongardi, Jordan Stahl a Evgeni Malkin. Pak jsme měli jednu Crease is the Word, takže brankářský insert Henry Lundqvist. Pak jsme měli tady Hot Red kem Neely a je to teda jako ještě legenda, takže dá se říct insertní, nebo dá se říct subset legendy a k tomu paralelka červená, to je pěkný. A pak jsme měli super ruky kartičku, ruky roll call, Tomáš Tatar, takže je nováčkovská kartička slovenského útočníka Tomáše Tatara. A naše čtyři největší hity, měli jsme tady, tertu Epix. Brian Little, která byla teda v té velké kartičce, to je asi jediný minus, co bych k tomuto řekl, že musíte fakt jako poškodit tu velkou krásnou kartičku, ale přece jenom tady na kanál otevíráme všechno, tak já vždycky se snažím otevřít prostě úplně vše. Pak jsme tady měli jednu Jerzinu a to je Jason Pominville, který má tady kousek jeho dresu, pak tady ještě je Stefford a Tomas Venek, na tady těch mozek, teda Jersey. Pak jsme měli tady ten pěkný Prime a to je Winter Warriors Michael Grabner a to je dokonce i limitovaná a to je 3 z 50, to je pěkný limit. A pak jsme měl naši podpisovku J. Boumistr. přímo podpis na kartičku a to je Yours Truly, insertka. to je super, J. Bowmistr, dobrý obránce. A to by bylo ode mě vše. S těmito kartičkou jsem vám rozloučit. Za mě jako dobrý boxík, super nápad. říkám, strašná škoda, že paniny už prostě nevydávají kví kartičky. Byla by to docela dobrá změna, přitom trošku nějaká rivalita nebo tak. A líbí se mi to prostě jako Prime. Pak jsme měli klasickou jerzinu a krásný sign podpis přímo na kartičku. Čistý podpis. Sice kartička není limitovaná nic, ale vypadá fakt jako dobře. Mně jako designově trošičku, jak jsem říkal, jako Future Watch nebo takový ty Science of the Time, prostě když máte krásně ten podpis, jako by na tom bílém pozadí. To je prostě pecka. Takže to by bylo za mě vše. Doufám, že se líbilo a uvidíme se příště. Čau.